Je to lepší? Tak, Martina Štěpánka, myslím, že všichni, co tady jste, dobře znáte. Já jsem si ho pozval proto, protože to je velice šikovný kluk, velice šikovný muzikant, velice talentovaný chlapec, co se týká hudby. Znáte, víte dobře, že hraje ve skupině Kaštánci. No a letos se zúčastňuje takové soutěže jedné, takové mediální v televizi. Soutěž se jmenuje Československo má talent. Je to tak, Martine? Hledá. Československo hledá talent. Takhle. No a Martin se zúčastnil prvních dvou kol a oběma prošel velice úspěšně. Takže Martina uvidíte v září, tuším, že to bude 4. září, poprvé v televizi. Takže chci vám říct, držte Martinovi palce a posílejte mu SMSky, ať se v té soutěži dostane co nejdál. Martin Štěpánek! Stal tím jsem rád, jak já život znám, s námi málo se má zlý, mě aspoň skřít tolikrát. Já žil, jak jsem žil, zas tak Bůh vždycky pospím, tak svou píseň dám. Svou služen jsem znám, však s láskou spíš si hrál. Já jsem, jaký jsem, trochu ráž, málo blatný, sám sebe neznám i znám.